už 27. října začíná na Netflixu druhá řada seriálu Stranger Things, kterou Netflix označuje jako Stranger Things 2, jako kdyby to byla dvojka nějakého velkolepého filmu, což je v podstatě pravda. Opět to nebude nějaký výrazně dlouhý seriál, čeká na nás tentokrát místo 8, tedy rovnou 9 epizod, ale opět teda očekáváme nějaký uzavřený, semknutý zážitek, kde budete prostě hltat ten díl za dílem a nebudete chtít přestat. Prapůvodně bratři Duffrovi mluvili o tom, že ty první dvě sezóny připravili v podstatě jako takový, řekněme, kompaktní celek. Ano, ta první řada byla uzavřená, pokud by se nepodařilo se seriálem prorazit a Netflix by nedovolil natáčet pokračování, ale zároveň všechno bylo promyšlené tak, aby kdyby se ta druhá řada točit podařilo, tak aby ty dvě série prostě spolu tvořily jeden kompaktní příběh, který se navzájem doplňuje a vyvrcholí v té druhé řadě. I potom, ale opět samozřejmě, protože úspěch nade vše, je seriál připravený na to, aby mohl pokračovat dál. Jeden příběh sice skončí, ale budou tam určitě nějaké otevřené dějové linky do další budoucnosti. V tuhle chvíli bratři Duffrovi mají vymyšlené celkem 4 řady, které opět mají mít nějaký, řekněme, výraznější celkový dějový oblouk, který seriál překlene. Společnost Netflix by ale byla ráda, pokud by se Duffrovi podařilo přesvědčit k natáčení sezon 5. Tak uvidíme, jak tohle to všechno nakonec dopadne. Vracíme se tedy po roce opět do toho malinkého amerického městečka. Jeden rok uplynul i v rámci toho seriálu. Ten rok je důležitý především ze dvou důvodů. Tím jedním důvodem je to, že ty dětský herci strašně stárnou a filmaři chtěli, aby bylo uvěřitelný, že prostě jak ty děti vypadají, jak mluví, některý z nich zmutovali, takže opravdu nešlo navázat nějak okamžitě po událostech té minulý řady. Druhým důvodem je to, že těch 8 dílů té první řady se odehrávalo podle filmařů zhruba během jednoho týdne. Byly to teda takový překodný události, postavy v podstatě jenom reagovaly na to dění kolem nich a nestíhali se s tou situací žádným zásadním způsobem jakoby popasovat. To, že teďka uplynul ten jeden rok, tak dává právě ten prostor k tomu, aby ty postavy nějakým způsobem prožívaly to, co vlastně se jim stalo v tom loňském roce a aby to prožívalo i to okolní městečko, ve kterém ty postavy žijí. Uvidíme tedy, jak vlastně okolní město vnímá to, že se Will po tom, co si všichni mysleli, že je mrtvý, že se vrátil zase mezi živé, co se vlastně stalo s Barb, filmaři mluví, nebo to my to samozřejmě víme, ale filmaři mluví o tom, že Barb dostane nějakou určitou svoji spravedlnost, nějaké zadosti učinění. Uvidíme prostě to, jak její blízcí pro ní truchlí a prostě a tak dále, jak ta postava bude tímhle tím způsobem zpracovaná. Kam tato řada se vydá? V té první řadě byly na konci takový určitý náznaky. Samozřejmě to nejdůležitější a hlavní byl takový ten moment, kdy jsme viděli, že Will problesknul na kratičkou chvíli do Upside Down, do toho druhého světa, do té paralelní temné dimenze. Z pusy mu přitom vyjížděli ještě nějaký hnusný slimáci, takže vlastně teďka netušíme, jestli je Upside Down nějakým způsobem Will infikovaný, nebo jestli dokáže nějak přeskakovat mezi těma oběma paralelními realitami, nebo jestli mu jenom šplouchá na maják. To jsou všechno otázky, která ta druhá řada bude řešit. V upoutávkách můžeme už teď vidět, že Will dochází k psychologovi, takže evidentně ne úplně všichni mu budou věřit, že to, co se mu děje, je skutečný. Ale jak tvůrci slibují, ta druhá řada má být mnohem větší, mnohem širší, má ukázat nějaký takový zásadní celosvětový důsledky těch událostí z toho prvního filmu, takže je naprosto jasný, že svět Upside Down bude nějakým způsobem pronikat na ten náš svět, ovlivňovat ho a nějakým způsobem se bude potřeba s nimi pořádat. Bratři Duffrovi říkají, že mají asi 30-stránkový pamflet, kde si sepsali jenom to, co vlastně ten svět Upside Down znamená, jaká má pravidla, jaký jsou v něm všechny ty možné nestvůry, co jsou zač a tak dále. Konkrétně tady v tom druhém filmu by tou nestvůrou měla být taková obří, řekněme, chobotnice, hydra,
říká se jí Hydra už od té chvíle, kdy jsme viděli na konci toho minulého seriálu, nebo tým první řady, že kluci zase hráli Dungeons and Dragons, tedy dračí doupě, a jako příšerku tam použili Hydru. Předtím, když hráli v úvodní epizodě té minulé řady Dungeons and Dragons, tak to předznamenalo události té první řady, když hráli Dungeons and Dragons po druhý, předznamenaly se události druhé řady, a v Dungeons and Dragons je Hydra podobně jako v řecké mytologii samozřejmě mnohohlavá příšera, ve který, jestli znáte takový ten mýtus o Heraklovi, tak jí nejde jednoduše zabít, protože ty hlavy pořád dorůstají, je potřeba spolupracovat týmově, takže předpokládáme, že něco podobného uvidíme i tady v tom seriálu, že opět se hrdinové budou muset semknout, pokud budou chtít tuhle tu Hydru nějakým způsobem porazit. Co je důležitýho vedle Vila? Co se stalo s Eleven? V první řadě to vypadalo, že se rozplynula, prostě zmizela do vzduchu. V trailerech můžeme vidět, že je živá, zdravá, nebo je zase na útěku, takže možná zase tak úplně zdravá není, ale nějakým způsobem prostě zasahuje do událostí druhé řady, je to pořád hlavní postava, už má i vlasy, a z té druhé série se dozvíme, co se s ní vlastně přesně stalo, jaký to má následky. To zároveň samozřejmě bude ovlivňovat její vztah se šerifem, který jí v té první sezóně nějakým způsobem zaprodal a teď se s tím musí nějak vypořádat. Šerif to byla další důležitý cliffhanger té první série, kdy jsme viděli, jak nastoupil do nějakého toho auto, jestli to byla CIA nebo agenti takové té vládní laboratoře, kde se všechny ty události s Eleven odehrály, to zatím nevíme, ale vypadá to, že se šerif nějakým způsobem zaprodal, aby zřejmě chránil prostě Eleven a tu svoji kamarádku, její rodinu, Vila a tak dále. Opět předpokládáme, že tohle všechno bude rozkryto blíž dopodrobna ve druhé řadě, stejně jako se nějakým způsobem budou dál rozvíjet takový ty milostné pletky mezi tou pubertální mládeží, který nebyly samozřejmě v té minulé řadě tak zcela dokončený, byly tam vidět takový ty vroucí pohledy na konci té závěrečné epizody, kde bylo jasný, že to ještě pořád všechno není pevně řečený. Obsazení se bude dál rozšiřovat, kromě toho, že Will tedy bude naplno zasazený mezi stabilní herecké obsazení, přibudou tam i noví herci, a to jak mezi děti, kde můžeme čekat především teda další holky. A mezi dospělejma bude nejvýraznější hereckou posilou Sean Austin. Pravděpodobně si ho budete pamatovat především jako Sama z Pána prstenů, ale zajímavý na tom je, že byl jednou z klíčových postav filmu Goonies, což byl důležitý film v 80. letech, právě takovýhle tý Spielbergovský, Amblinovský vlny, kde prostě děti vyrážely na velká dětská dobrodružství, a právě Goonies tedy jsou z tohoto důvodu jednou z velkou inspirací seriálu Stranger Things. Kruh se tedy v tomhletom ohledu uzavírá. No, když se takhle tady podívám do svých poznámek, tak to vypadá, že to je k té druhé řadě tak nějak zhruba všechno. Veškerý trailery, plakáty, ty plakáty jsou mimochodem výborný, většinou parodujou jiný filmy zase opět z těch 80. let, tak to všecko najdete u nás na webu. Snad bych na závěr doplnil jenom to, že velkou inspirací byl tentokrát pro bratry Duffrovi taky James Cameron. Především to, jakým způsobem on přistupuje k filmovým pokračováním. Vždycky, když točí nějaký sequel, tak ten film je úplně jiný než ten první film, ale je znovu dobrý. Je dobrý jinak, je nějakým způsobem prostě pozměňuje tu formuli, aniž by přitom zapomněl na to, co dělalo ten první příběh dobrým. Tímhle se tedy bratři Duffrovi chtějí inspirovat a my se těšíme na to, jak se jim to nakonec povede nebo nepovede, což, jak už jsem říkal, se dozvíme 29. října na Netflixu. Nezapomeňte potom samozřejmě se stavit tady u nás na kanále, kde už na vás budou čekat nějaké naše první dojmy, případně později nějaký důslednější rozbor, až už budeme mít zase před sebou spoustu otázek a snad i nějaké odpovědi. Ode mě je to v tuto chvíli všechno, mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte napříjmu, my pro vás zase něco natočíme. Ahoj!